Já jsem jako malý chodil do lidové školy umění na hru na klavír. Zároveň jsem hodně kreslil a po střední škole jsem se rozhodl, že zkusím štěstí a přihlásím se na Akademii výtvarných umění do Prahy. Štěstí jsem měl a byl jsem přijatý. Mohl jsem 7 let studovat kresbu. Bylo to dost zásadních 7 let mého života. Paradoxně po vystudování vysoké školy nepokračoval v kresbě, ale začal jsem nahrávat skladby, skládat písničky. O co víc jsem dřív kreslil, tak o to víc jsem po škole začal hrát. Založil jsem několik kapel a začali jsme vydávat alba, jezdit koncerty. A tak nějak jsem si vnitřně utvrzoval to, že je pro mě svět hudby a svět zvuku asi o něco svobodnější a dráždivější a přitažlivější než svět kresby. V současné době působím na Akademii výtvarných umění jako odborný asistent v grafických dílnách. Jsem tam už 14. rokem a učím studenty klasické grafické techniky. Tak díky téhle práci jsem v sobě objevil i určitý kus pedagoga ve mně, což je asi nějak geneticky dáno v naší rodině, protože i moji bratři, i můj otec, i můj děda, a i moji prarodiče pracovali všichni ve školství jako pedagogové, takže kus mé osobnosti je pedagog, zároveň ale ten druhý hudební díl se snažím rozvíjet kontinuálně pořád. Tuhle výstavu vnímám jako výjimečnou možnost ten náš propojený svět, pokrevně propojený svět, zhmotnit do zcela výjimečného vizuálně zvukového zážitku. Už před pár lety jsem měl možnost vytvořit hudební instalaci v Brně. Takže to, co chystám do Kroměříže, je skladba ušitá na míru prostoru galerie. Chtěl bych, aby to byla jakási zvuková krajina, do které se budou moct návštěvníci výstavy ponořit. Myslím, že se to hezky propojí se světem Aleše a Štěpána. Věřím, že to dostane nový rozměr, který je třeba nevšední, netradiční v pojetí galerie jako takové.